začalo to asi rok předtím, když se začaly ta cenzura novin a rozhlasu přestala jak nějak úplně fungovat na 100%, tak se jako tušilo, že by něco mohlo být, ale nikdo netušil, že to bude tak brzy. To byl šok, že když jsme se dívali na zprávy a najednou se tam objevili záběry, jak se to teda, co se všechno dělo, tak jsme všichni zírali, že? A pak to nějak pokračovalo velice rychle dál. No a to se potom přeneslo z té Prahy, tak samozřejmě z těch hlavních měst, kde to teda z těch větších měst, se to přeneslo i potom na ty dědiny, že? To propuklo v Brně prvně, než se to dostalo o několik dní později sem. A začaly nás oslovovat dvě občanky z Pozoric, Marie Skládaná a Marie Říčánková, abychom něco udělali taky s tím občanským fórem Pozorici. Tak jsme se vzájemně nějak jsme se domlouvali, kdo by tam asi mohl být. Tak jsme se domluvili z začátku asi 9 lidí, kteří by jako byli ochotní něco v té věci dělat. Že jsme oslovili lidi slušní, nezatížení minulosti a kteří byli ochotní teda něco jak ten svůj volný čas věnovat tomu. Jsme se scházeli v hasičské zbrojnici různě, tady to moc vlastně místní národní výbor tomu nebyl nakloněný z začátku, protože samozřejmě šlo jako o jejich zásady bytí, ale všichni lidé byli z začátku, kromě těch, co teda byli s námi ochotní spolupracovat, byli hrozně opatrní, byli tady lidi schopní nebo schopnější, než jsme byli my, ale nechtěli se do rizika pouštět, že by se to mohlo otočit, vrátit, že někteří lidé totiž tam zažili 68. rok a na to škaredě doplatili. No tak, jak tady řekl Jirka Sukovatý, tak první vlastně lidé se sešli v průběhu prosince roku 89 a vytvořili vlastně takový nějaký přípravný výbor, myslím, že to bylo asi 9 lidí, jak zmínil, a už bylo řečeno, že bude prostě veřejná schůze občanského fóra, která se uskutečnila 28. prosince 1989. Byla taková jako veřejná schůze na Dělňáku, kde bylo teda plno, že tam všichni přišli a byli tak trochu zvědaví, co se bude dít, protože spoustu lidí samozřejmě vyčkávalo a nikam se nehrnuli, ale byli tací, tak jak se tady zmínil Jirka, kteří už se snažili, aby se něco dělo. Že? Tam už no, opravdu se našlo pár, kteří chtěli založit občanské fórum, ale no, samotný, to by nestačilo, aby jich bylo jenom tak málo, jenom prostě proběhlo tady toto setkání a tam se jaksi namenovali další nějací zástupci. Tam byl ustanoven 16členný nebo 15členný výbor, v kterém byl jednak ti členové toho přípravného výboru a ti další, které tam někdo navrhl a byli ochotní. Já třeba jsem se tam ocitl tak, že ani nevím jak, já jsem se nehrnul do žádných funkcí a nikam, já jsem měl svou práci, že kterou jsem dělal a nikam jsem se nehrnul, ale byl jsem se tam podívat, protože mě to zajímalo. No a když se teda potom jaksi začali lidi bavit o tom, kdo ještě by se mohl se do toho občanského fóra zařadit, no tak někdo se tam ozval, že třeba pan doktor Růžička. No a tak všichni odhlasovali pana doktora a já jsem nebyl proti, tak jsem kývl. A asi takhle podobně na tom byli i ti ostatní, kromě těch zakládajících členů. A z těchto 15 nebo 16 lidí bylo zvoleno 5 mluvčích, z nichž 2 jsou tady dnes s námi, Jirka Sukovatý a Petr Sopoušek, a bohužel 3 další v průběhu těch 30 let zemřeli, byla to paní Eva Coufalová, pan Václav Straka a František Maňák. Takže to bylo 5 mluvčích a ti měli takovou pozici, že když prostě bylo potřeba nějaké jednání nebo nějaké vyjádření, tak vlastně jakoby zastupovali to Pozořické občanské fórum. Nebylo to jednoduché, že? No spoustu problémů, ale nicméně změna proběhla celospolečensky a samozřejmě tady taky. Na všech těch zasedáních odpočínaje tím druhým lidé v diskuzi prostě upozorňovali a žádali o řešení určitých problémů, jak potom
se ještě zmíním k těm jednotlivým detailům, tak těch problémů byla celá spousta a vlastně to občanské fórum potom ten výbor se snažil buď konkrétními akcemi tyto věci řešit, anebo řešit je s tehdejšími představiteli Národního výboru. Jenom jednu zajímavost, já si pamatuju, když ta revoluce začala, a když to potom to začalo to jako fungovat trošku, tak vím, že ti stranici chodili a říkali, no přeci my to takhle nenecháme, kdo zná nějakého Havla, co to je? Jo, když se mluvilo o tom, že půjde nějaký náhrad, říká, kdo to je Havel, my ho neznáme, stranici ho neznali. Já jsem říkal, vy ho neznáte, ale estébáci ho znali, že jo. Tak i tady pamatuju si, že jsme u vody nasouvali kluci z první brněnské, nebo manželka ta nasouvala a říkala, oni ti stranici, my se sebou říkali, to tak nemůžeme nechat, to tak není možné.